málo, jen se dělí, proč mu padí tomu Arzenálu. Z hokejovou Plzní vylepšil si reputaci, tenhle show mi neskazí žádnou legraci. A pivo ve Karlemu na stále nemá dost, no a pak se přespaním, koupím na stávost. Jenom Hanča tuší to, co je svém všech slaček, a jak to David umí, se světelný večer. 30krát už viděl, jak se země točí, jen vás musím upozornit, ten pán nemá oči. To když se mu obličej, roztáhne mu smělu, vzpomene si na Gorale a dá se do zpělu. Emanuel Baciga, co se přijel zlaté, ví, že David není rapér, ale nic to lapé. No a když pak na umělce zkouší ty svý mačky, všichni víme, že má zlatý fakt jenom ručičky. Kamarádům na pomoc, pospíchat vysutí, našeho Dejva je prostě spolehnutý, stejně jako ostatní a jsem rád, že ho mám. No a tak mu popřejeme k narozeninám. 30krát už viděl, jak se země točí, jen nás musím upozornit, ten pán má oči. To když se mu obličej, roztáhne mu zpěvu, vzpomene si na Gorale a dá se mu zpěvu. Yeah.